Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané dvě, prázdný obdelník a pokračujeme třetím cvičením, které otevírám a vy čtete zadání. Tak co pak jste přečetli? Počítej a nakresli. Počítat, počítat, budeme asi tady ty geometrické tvary. A potom budeme ten počet, který zjistíme, semhle sem překreslovat. Tak dobře, začneme čtverci. Vidím tady jeden čtverec, druhý čtverec modrý, takže si vezmu modrou pastelku a dva modré čtverce sem nakreslím. Čím budu pokračovat dál? Trojúhelníky, červenými. Oni tady nejsou. Kolik pak jich je? Jeden, druhý. Tak měním pastelku na červenou a do řádku k červenému trojúhelníku píši, nebo spíš kreslím jejich počet. Jeden červený trojúhelník, druhý červený trojúhelník. Rozumíte tomu? Tak, dodělejte ještě tyhle ty dva řádky. Přerušte si na chvíli video a potom to ještě dodělám s váma. Tak to bylo rychlé. že jo? Tak, co jste doplňovali a počítali tady? Žluté, no, jak se to jmenuje? Obdélník, tak, žlutá barva. No, mám už pastelku a tady vidím, Takhle tady je jenom jeden. Takže jeden. Bude to tady vidět tou pastelkou? No moc to vidět není. Ale tak jo, je tam. Jeden žlutý obdelník. Zelené kruhy. Měním si pastelku. Jeden, druhý a pozor, tady je třetí. Takže tři zelené kruhy. Jeden. No, to je spíš šiška, ale dobrý. Dva. Vám se povedlo asi lépe. Tak porovnáváme, máte to taky tak? Já si myslím, že to máme správně.